Ahoj všichni, vítám vás u tohoto videa. Dnes si spolu vytvoříme 3 vánoční dekorace. Jako první tyhle ozdobičky, vánoční přáníčka a svítící vánoční lampu. Začneme s touhle vánoční lampou, do které si pak můžete dát svíčku nebo světýlka a bude vám krásně svítit. Budeme potřebovat sklenici, buď takhle velkou, já budu používat tuhle malou sklenici, anebo můžete použít obyčejnou zavařovačku. Dále budeme potřebovat tyhle výřezy domečků a měst, které seženete v papírnictví nebo na internetových stránkách, které vám dám dolů do popisku. Potom budeme potřebovat sníh, a to sníh buď ve spreji, nebo já mám takhle 3D sníh v tubě, pak normální sníh v kalíšku a potom, když budete chtít ozdobit svoji lampu, tak takovéhle třpytky v tubě. Tohle všechno seženete v papírnictví a kdyby ne, dole budete mít odkaz na internetovou stránku. Dále budeme potřebovat tuhle oboustrannou tenkou lepící pásku. Vezmeme si sklenici a oblepíme ji oboustrannou lepící páskou. Přesně v místě, kam pak budeme lepit město. Jak vidíte tady už na hotové lampě. Potom sloupneme z izolopy to bílé a nalepíme tam naše městečko. Teď přichází na řadu sníh. Záleží na vás, který máte. Pokud máte ten v tubě jako já, tak já ho nanášela pomocí štětce podél celé sklenice. Pokud máte ten ve spreji, tak to máte ještě jednodušší. Stačí ho nastříkat kolem dokola celé sklenice a máte hotovo. Tak já už mám sníh hotovej. Sice jsem se u toho trošku zašpinila prsty, ale nevadí. Já ještě teď použiju tenhle 3D sníh na takové ďubky do toho sněhu, který už tam mám. Tak, a už mám hotové i tečky. Teď už záleží jen na vás, jestli si chcete lampičku nějak dozdobit. Třeba nějakýma hvězdičkama, nebo jestli ji chcete nechat jen takovouhle. Já jsem si nakonec vybrala tyhle zlaté hvězdičky, kterýma si lampu ozdobím. Chtěla jsem tam hvězdičky lepit pomocí tohohle lepidla. Udělat vždycky tubku a hvězdičku tam nalepit. Ale to mi bohužel nešlo, takže jsem si lepidlo otevřela, vzala si malý štětec a vždy udělala malou tečku na lampu a hvězdičku tam nalepla. A tady už mám hvězdičky na lampičce nalepené. Teď už záleží zase jen na vás, jestli si chcete vršek lampičky nějak ozdobit nebo ho nechat takovýhle. Já si ho ozdobím s tou oblíbenou krajkou. Já jsem si tam krajku přilepila pomocí oboustranné lepící pásky. Místo krajky si to můžete ozdobit třeba nějakou stuhou nebo provázkem, záleží, co se vám líbí. A tady už mám hotovo. Myslím, že je to celkem jednoduché, rychlé a vypadá to docela hezky. Tady už jsou lampy všech velikostí u sebe. Stačí už jen vložit svíčku a počkat, až bude tma. A tady už mi obě hezky svítí. Teď budeme dělat tyto krásné ozdůbky, které můžete použít buď jako ozdoby na stromeček, jmenovky nebo přání. Budeme potřebovat výřez, který opět seženete buď v papíráku, nebo na něj budete mít dole odkaz v popisku. Dál budeme potřebovat nějaký hezký ozdobný papír. Já použila tyhle, které se používají na scrapbooking. Možná vám ale bude stačit i obyčejný hezký balící papír. Potom nějakou hezkou stuhu nebo provázek, podle toho, co se vám bude hodit na dozdobení. Já ještě použila své oblíbené třpytky v tubě, ale záleží jenom na vás. Ještě budeme samozřejmě potřebovat lepidlo.
Záleží na vás, které. Já použila tohle, ale nejlepší bude asi obyčejný Herkules. Tak jdeme na to. Já jsem si vybrala tenhle fialový papír. Vzala jsem si výřez, papír si otočila a zvoneček si tam tužkou obkreslíme. Až budeme mít zvoneček obkreslený, vezmeme nůžky a vystřihneme ho. Až budeme mít papírový zvoneček vystřihnutý, přeložíme ho k výřezu a podíváme se, jestli někde nepřesahuje. A když ne, výřez natřeme lepidlem a přiložíme náš papírový zvoneček. Pak už jen necháme lepidlo pořádně zaschnout, aby se nám papír neodlepoval. Až budete mít papír k ozdobičce pořádně přelepený, záleží jen na vás, jestli si ozdobičku nějak ozdobíte. Já jsem si vybrala svoji oblíbenou krajku. Tak a kraječka je nalepená. Teď jenom přemýšlím, čím ji ještě dozdobím, protože už takhle mi ozdobička přijde dost zdobná. Nakonec jsem přece jen něco vymyslela a to, že jsem si tam touhle konturkou se třpětkama napsala rok 2016. To, abych měla památku a nezapomněla, že jsem tuhle ozdobičku dělala právě na Vánoce 2016. Tak a tady už je ozdoba hotová. A nakonec jsem se rozhodla, že tyhle vánoční přáníčka udělám až v dalším videu. A to ve videu, kde vám ukážu DIY vánoční dárečky. Takže se můžete těšit na tyhle přáníčka. Doufám, že se vám video líbilo a že si některý výrobek třeba vytvoříte. Taky budu moc ráda, když dáte odběr mému kanálu. Děkuji. A v příštím videu se můžete těšit na toto krásné fotoalbum, které budeme společně dělat. Myslím, že to bude krásný dárek Vánocům pro někoho, kam mu dáte jeho fotky, vaše společné fotky, společné vzpomínky. Budeme ho dělat pomocí takových desek a zase těch dekoračních papírů. Budu se moc těšit a přeji vám krásný advent, krásný předvánoční čas. Mějte se hezky.